Servus lidi, mé jméno Destro a vítám vás u dalšího dílu Sektoria ze série Vanilla. Jsem tady společně s Renem. Čau Reno. Čau, čau lidičky, zdravím vás všecky. A my jsme tady teda, nebo tady Reno postavil tady výrobu kamene a přímo už i zdí, protože nás začali napadat brouci. Ano, první vlna byla taková, že jsem tady byl a pak jsem musel na chvilku odejít. Přijdu a Reno mi povídá, máme problém. A vyřadili nám ocel, kus ocele jenom, ale jinak pohoda. Nic z toho, tak jsme tam dali pár věží a je to takový, no řekněme, že nahraněno. No a dohodli jsme se na tom, že Lord teďka udělá trošku takové zabezpečení tady našeho města a já se vrhnu na čtvrté flašky. Ano, Reno bude dělat výzkum, což je vlastně, máme červený, zelený a černý, nebo šedivý. Řekněme tmavě šedivý, aby se neřekli. A vlastně další pokrok jsou modrý, pokud se nepletu. Mám pravdu? Mám, ne. Jo, asi a jo. A oni vlastně to předělali na verzi 15.9, co my teď hrajeme. Už je 15.10, ale my hrajeme na verzi 15.9. A tady je elektrický těžební zařízení. Dřív tam byla montovna, tady klasická montovna jednička. A ta je vlastně, tady teď je těžební. A montovnu přesunuli místo ropného čerpadla na čtvrtý výzkum. To uvidíte, to vám řeknu, až se k tomu dostaneme. Přesně tím, tak. Tím pádem, Reno to teď bude stavět, to je taky furt tomu tomat, ty vole. Je, to je Reno hrozné, bude stavět to a já ještě mezi tím, než půjdu na obranu, musím zařídit dovoz motorů. Jo, to bych chtěl, no. Těžební zařízení a co tam je, obvody si Reno udělá, protože obvody ty už jsou taky vlastně, taky už mám hotový, že jo. Jenom jo, to těžební si musí a já mu teda zařídím, aby dostával motory. Kolika motovnách to budeš vyrábět flašky? Klasicky, 6. V 6 teda jo, OK. Mm-hmm. Dobrá. Klasika v 6 montovnách. Dobrý lidi, tak já jdu teda montovat motory. Nejlepší na tom je, že jsem samozřejmě v lese tady dole, že jo? No jistě. Takže se musím prosekat lese věcí. No, já mám na to věrnou kamarádku. Nebo úplně teda, zatím kamarádku úplně věrnou ne, já mám používám jinou, ale i tohle je moje kamarádka, no. Nejenom aby. Je teda sice pomalá, ale stačí to, no. A jenom vlastně už na začátku tady toho dílu, no to se teda ještě nevidět, taky okusil. Co jako tu brokovnicu myslíš, jako jo? No tak o tým mluvím, ne? Moje věrná kamarádka. A já mám, vlastně pak používám tu ten automat, nebo tu automatickou, že jo? Tu rychlopalnou. A když tak, jestli chceš, tak si pojď nabrat pak turety sem, jo? No tam jsou turety v bedně, tam se vyrábí. Tam je někde ve prostředku, tam jsou výroba. Do bedny. Víš, aby se mohla zbourat a mohli bys to udělat u tebe, že jo? Jo, ale že tady to stojí, že tady stojí, víš, stejně, takže ta výroba, takže to je jedno. No tak aspoň by se, tam to by se mohlo zbourat, že jo, prostřed toho pásu. Aspoň by to byla taková bohyznost. Jinak, obvody tady, ty, co tady jsou, nevím, jak se ještě udělají, aby fungovaly ve velkým, protože červený obvody, i když jakoby snížili dobu výroby, tak zase nabourali jakoby kompletně, už za prvních je máte míň, že jo? Takhle vlastně jich bylo, dá se říct, o dvě montovny navíc, ale zase vám snížili čas, jo? Takže si vlastně moc nevyberete, no. Jo, a byli jsme na inspekci v Austrálii. Jo, byli jsme na inspekci, ano. Teď bys mohl ale říct, co myslíš, jo, aby ty lidi se nedivili. Jako to v Austrálii, no tak nevíte, kde je Austrálie, prostě, tak jsme si jeli takovou služební cestu. No. Ne, dívali jsme se na mulťáky, co jsou tady volně přístupné. A byla tam mapa Austrálie. Nebo ne mapa Austrálie, ale jmenovalo se to Austrálie. A byli jsme se tam podívali, jak tam mají chlapci rozjeté a docela zajímavé to tam, měli to tam docela zajímavě poskládané. No. To je pravda. Asi o tom něco věděli už.
Ne jak někteří. Se ozývá ten pravej, co lidi? Třeba já zrovna, že? Protože já nevím vůbec nic. Momentálně třeba přemýšlím na to. A já jsem to udělal blbě. No a je to tady. Já mám pocit, že lidi jsou zvyklí. Že jo? Ale tak nevadí, no tak. Nejhorší na tom je, že ty to zesloníš a já to odnesu, že jo? Protože mě pak nadáváš. To je jasný. To už tady taky bylo. Proč ti nadávám, jako já jsem ti tučko vůbec nic neřekl. No tak teď zrovna ne, ale ten takový ve třetím díle. Jo chlapče, ale ve třetím díle jsi mě stál za prdelu a znervozňoval mě a já jsem se snažil, abych to udělal dobře a pak jsem to všechno skonil. Však to tam bylo jasně evidentně vidět na mojem videu. No to bylo vidět, že jsi to skonil, no. To viděli lidi i u mýho videa, že jo? Jakoby u mě, že jo, co jsi tam vyráběl. No dobře. Já tam jenom koukal. Kde mě pojedou ty motory, prosím tě? Tady. Tady, jak to teďka tady děláš, jo? Ano. Dobře. Já jsem ti to nepřekázal. Jo. 2, 4, 6, 8, jo, jasně. Potřebuji motory, co potřebuji? Ocel a ozubený kolo. OK. Mám pocit, že ocel a ozubený kolo bude, ale trubky nejsou. Trubky nemáme. Nemáme trubky, ne? Někdo je neudělal. Ale no, kdo jiný? Jo, já si myslím, že jich neudělal ten, kdo má na starosti trubky. Aha. Neudělal, no. Protože ten, co má na starosti trubky, dělá jiný věci, že jo, ještě. Jo. Ano. No momentálně se má starat o obranu města, ano. Že jo? Ano, ano. A dělá motory pro jistýho pána. Ježišmarja, já jsem... No, nevadí, dobré. Co se spraví? A je. To je. Ježiš, pohoda. Tož to je to, že tady nejsou protáhlé pásy, no. Jsem si jenom oddal ten, víš, v obraz, abych viděl, co tam vyrábíš. Jo. Tady kuním. Nevím, jestli mám trubky dát do proudu. Nebo je. Ne? K čemu budem trubky ještě potřebovat, než k motorům? Myslíš, že nebudem potřebovat už trubky? No ropní čerpadla dali pryč. Že jo, aby si je vyráběl jakoby pro flašky. Těžební nepotřebuju, pec taky, motor taky ne. Chemičky nebudem vyrábět, rafinery nebudem vyrábět. Generátor taky ne. Nevím, no. Ne? No jakoby... Tak asi ne, no. Ve velkým asi ne? To říkáš. Hele, a uhlí už taky nebudem potřebovat nikde, že? No, jenom na ty granáty, že jo? Jinak by už neměly být nikde potřeba. Dobrý, takže ho nemusím protahovat už ve městě. Ne. Dobře. Tuž by mělo být, tuž by mělo být. Teďka udělá radost. V klidu. Takže dvě věci už tu máme. Musím rozbourat, tak. A sem teda dám výrobu trubek, protože jsem se rozhodl, že ty trubky budou určitě potřeba, že jo? To je jasný. Tož. Já si myslím, že trochu jo. Teď nevím, jestli zaslo u tebe i, nebo jenom u mě. No u mě nezaslo, u mě svítí. Já si dokonce ještě přidávám lampy. Takže ty sloupy jsou jenom u mě. Dobrý. Ne, jo. Taky máme to jakoby udělaný, jo, to jde proud ze zhora, aha. Jenom taková technická otázka, motory nejedou furt, jo? Motory ještě nejedou, no. No, dobrý. Já jenom abych věděl. Ještě nejsou trubky. Prosím tě, ty už to máš v hlavě, kolik mám udělat těch montoven na ty těžební? Jednu. Stačí? Pro těch 6 montoven stačí jedna. Jo, no ty vole, všechno se dělá za 200 řidi, no, tak to jo.
Tak ono, když to spočítáš, tak dvě a vlastně ta flaška se vyjde za 12 sekund jedna. Jo. Tak vlastně on vyrobí 6 těch těžebních, což je jakoby to, že jo. A klidně dej 2, tam můžeme ještě chodit jakoby je krát ty těžební, že jo. Aby si se nemusel jak blbec furt kraftit v ruce, tak si prostě zaskočíš nějaký uloupit, jo. Hele, a co kdybych je udělal? Já to řeknu teďka blbě, ale co kdybych je udělal tady, jak dělám ty já vím, pásy překladače. No. Můžeš, no, tam je... To všechno mám, že jo? Já tam mám, taky to mám takhle udělaný, no, že jakoby pokračil jsem dál, jenom jsem to protáhl a vlastně napojil jsem to jakoby na tu stávající, že jo? A já si jenom natáhnu semka i prostě k tomu a hotovo. Protože to jakoby zlepšíš, nebo jakoby nemusíš táhnout znova to samý, že jo? No jistě, a nebudu zbytečně brzdit všechno, že jo? Pak se vlastně jenom jakoby ten tok zase zesílí, že jo? To je všechno, co uděláš. No. Takže tady tečou obvody, to, takže trubky dám až tady nahoru. Co teče tady tím pásem? Čiže já tak nemám rád, když stoupnu na nějaký pás. Takže tady. Tady dám trubky. To je ještě dobrý, tyhle pásy. Ale vidíš, že asi jsme snížili znečištění. Aha, jo. Proto nenapadají. To. Že je snížený znečištění. Jak se zastavila výroba, víš, protože se neskoumá, nic se nedělá. Jo. Vlastně díky tomu máme teď jakoby klid, jo. Je ticho před bouří. Že tak? Tak. Jinak kdo bude chtít vlastně kouknout se u Rena, tak bude vždycky odkaz v popisku videa. Protože u něj třeba uvidíte líp ty flašky, že jak se vyrábí. No. Jakoby, jak on tam postupuje, protože on furt nemluví. Protože ty mluvíš, že jo, a já ti do toho nemůžu kecat prostě. A tak já můžu přestat, že jo? Ne, ty prosím tě mluv, jakoby, jo, protože ty já trubky, nemluvím. Třeba tady, já co tady dělám trubky, tak ty jsou na vysvětlování úplně na dvě věci, že jo? To všichni ví, že na motor potřebuješ trubku, a tady táhnu trubku, to jako nemusím nějak komentovat. Ale ty tam děláš něco, co je novýho. Ty budu dám tam dva. Jo, to bude lepší. Mám teda tady dát někde, aby to sbíralo? Ne, to si tak pozbíráš. Tady takhle si stoupneš a jenom to vysej. Tady bude lajna jako prase. Jo, to táhneš až sem. Takže flašky jedou, až pojedou teda motory, že jo? Jistě. Tady zkoušíš ty, co? Počkej, jak to vypadá teda s tou obranou? No ta je stejně mrtvá, jako byla. Jo. To tím je v klidu, protože budoucí neutočí. Jo. No a teda jak to uděláme? Děláme to jenom teda bodově, nebo uděláme kompletně celou zeď kolem? Uděláme asi zatím jenom bodově, no. Já bych pak chtěl, pak nás budou chránit ty koleje, že jo, co chci postavit. Jo. Jakoby ty lepší, nebo ty, co se mi strašně líbí. Jo, ty se líbí i mě, no. Jsou pěkný. Že jakoby se budeme bránit přes ně, no. Jinak v té Austrálii, jak jsme vzpomínali, tak měli ještě inčí koncept výzkumu. Jo, a mohli bychom i zkoumat, myslím, ne? Můžem, no. Že jo. Jo. To necháme stát. Co chceš vzít vlaky? Vysvětlíš ho ty, nebo mám já? Co? Ten výzkum, jakoby jak to měli. No, můžu to? Jo, ale to bych chtělo udělat pár těch. No, respektive nemusím. No dobře, dejme tomu, že bych dal příklad, že by měli výzkum postavený skoro stejně jak my, ale trošku jináč. Jo? A jak kdyby brali si flašky jenom v této první montovně. Jo, tady odtud dávali sem prostě. Ano, tady odtud, z tohoto tady by, pásu tady by to končilo. Do této montovny a tady dál už by pásy nebyly. Tady prostě jakoby je zeď. A tady to čistě přehazovali jenom prostě mezi montovnama, prostě to přehazovali rukama. Že kdyby se jim to plnilo z tadyka, sem. Prostě měli tam místo pásu, tam měli čistě jenom ruky, které si to přehazovali ze předku dozadu. Tak, přesně.
Prostě oni jednoduše řečeno mají, tady jakoby laboratoř mají, tady třeba ty, tady mají laboratoř vlastně, překarač, Mají laboratoř, to, vemte překarač, si, že laboratoř. toto je laboratoř, jo? Jedna, dvě, jo? Takhle. Ještě to udělám jináč, aby to bylo realistické, tak. Takhle to mají. Jo, a prostě si berou starika do této a z té už si to jenom přehazují prostě, že nemají tolik překladačů, no teoreticky šetří energii, no v podstatě bych řekl. Spíš zjednodušili tajto, jakoby, že nemusí přendávat ty pásy, že Jo, jakoby no. nemají takhle složitý ten. A hlavně ušetří místo, že jo, tady máš docela velkou. Oni vlastně můžeš mít namatlaný, vlastně laboratoř můžeš mít, liney můžeš mít vedle sebe, vždycky mezeru máš tady, že Jo, jo. no. A o tom jsme právě mluvili, já jsem předtím, než jsme šli tam, tak jsem právě, nebo ještě předtím jsem ukazoval Renovi, že by to šlo i takhle zapojit, no a pak to právě oni tam měli postavený. Tady tím stylem. A oni už to tam teda měli hodně rozjeté, oni už tam měli ty jaderné generátory a měli tam toho už hodně, no. A měli trošku jinčí koncept i vypalování horeček a takové to měli zajímavé, no. Ale určitě klidně, kdo z vás bude chtět, tak se tam určitě můžete podívat, když si dáte servery, jak kdyby dostupné, dáte si bez hesla, tak on je z vrchu hnedka, je tam napsané Australian. Když se na to podíváte, tak to uvidíte. Jo, to je pravda. Ale řekl bych, že kluci už tam dlouho nebyli. No, Protože to bylo protože docela hodně dlouho, už jakoby vyšel update a vlastně se změnily ty flašky a oni tam mají furt tu starou jakoby kombinaci těch flašek. jo. Já se tady podívám, co nám chybí. Zatím nic. Dáme zkoumat dál. Tak. Nám to hýbe. Náboje si budeš brát normálně tady z pásu, jo? Nebo mám dát vykládat, ať se nám tady Já třídí? budu asi používat ty žlutý, ale klidně můžeš to no, dát nějaký na vykládku. Protože přece jenom to bude Tak stačí takový malou lepší, no. bednu. Malou bednu dám a hotovo. Na fialové. Omezovat to nebudu, zatím ať to valí, ať si to vyskládá, že to chvilku pojede, snad to bude zvládat. Jo, to určitě. Tak. Ať máme nějakou zásobu. Ono vlastně Renault má výhodu v tom, že když já takovýhle ty... Já vlastně, kdybych to dělal já, tak mám vlastně posunutý třeba nebo to a mám vlastně... Dávají to třeba minimálně nějak někam, třeba sem. Ale jak Renault dělá takovýhle ty svý zatáčky a podchody a přechody a náchody a takovýhle, tak vlastně... On nepotřebuje bednu s materiálem, jako třeba někdo staví, že má. Pás, překarač, bednu, překarač a pak dál. To by se třeba dalo udělat i s flaškama na konci, že by se vyrobil ten zelený překladač a že by se to jakoby tam na konci rozstřepilo a že by byl sklad. A jak to Flašek má, jako no jasně, a jak to má jo. Renault takhle jakoby dlouhý, tak vlastně on nasází ty suroviny, i když to nebude vám stíhat, že těžko budete zkoumat furt, jo. Vždycky máte nějakou třeba výzkum, který nemá tuhle flašku, nebo nemá tuhle flašku, jo, nebo nemá, tak to vlastně bude mít ty dva základní. Ale třeba ty zelená, červená a modrá jsou základní, ty budou všude. Ale pak už je rozdíl mezi vojenskou, tou mimozemskou, tou vesmírnou a vědeckou, jo. Tak tam už je rozdíl mezi nima, ne všude jsou. Jo. Já se teda snažím vždycky dělat nějaký takovýto systém, abych měl prostě větší zásobu toho daného materiálu, no. No jasně, jo. Aby to bylo takové prostě. A i když nemusím, tak já vždycky takový nějaký ten ocásek prostě tam udělám, no. Ale jo, to se nestratí, že? To jsou věci, které jsou potřeba. Že proč jakoby ne? To je věc, která fakt to, že jo? Čím víc toho máš, tím líp. No. A ještě se mně tam líbil ten systém těch ocásků, to bylo taky dobré. U těch montoven. Jo. Že oni prakticky to neměli takto, jak to máme my, že prostě lajnu a ten robot, že si to bere tady, protože nám se hodně stává, já nevím, jestli to tady někde najdu. Takovou věc a asi spíš u tebe dvole.
takhle bych mohl najít. Co? No, že by třeba docházel materiál, zrovna nedochází nikde, no. No třeba tady, jo. Jak jede málo železa, tak oni to měli udělané tak, že měli vlastně jak kdyby takto prout, jo. Montovnu měli až třeba, dejme tomu tady, druhou tady. A mezi tím, já si musím ještě udělat, no trošku bych to měl. To měli udělané takto. To by vedl dál prout a oni to měli, já nemám pásy, kurně. Dobré, mám. A oni to měli udělané nějakým takovýmto způsobem, že tu měl vždycky prostě nějakou předzásobu prostě tého materiálu, tak nevysilovali prostě tu linku, no. Jak kdyby. A hlavně to všechno měli v modrých už, no. No, měli to v rychlejch samozřejmě pásech a že vlastně se mu prostě furt ta linka byla nějakým způsobem zabezpečená, no. No jasně, no. I když nemůžeme to soudit, že jo, my jsme to vlastně neviděli v plném chodu nikdy. Že my, když jsme tam došli, tak měli všechno prostě plné. To je pravda, no, všechno bylo, všechno spalo, když to řeknu takhle. No, že vlastně my, kdybychom, ale je to nazváženou, no, já si myslím, že to zase mělo nějakou logiku, no. Že ta zásoba je to takové asi logičtější, no, že se to tak ten pás nevybere rychlo. On se jakoby vybere, ale... On se vybere, ale prostě ta zásoba netrhal tam to. Nějak, jasně, no, že... On jde jakoby v kuse, že jo, jakoby ten pás je v kuse a jenom se odebírá tím rozdělovačem, že jo, takový jakoby nenásilný, že řeknu takhle. Ale jo, tak měli zase jiný tý, no, je vidět, víš co, halda lidí, to, že jo. Jo, jo, jo. 100 lidí jiný, každý má jiný chutě, že jo. Takže... Takže už nám to jede, ty modré flašky. Jo, tu žeru dlouho. Jo, super. Motory už se rozjeli. Motorů jsem dal jenom 10. Montoven. Za to budou stíhat. Ono pak ještě musí se začít vyrábět červený motory. Což je vlastně na výrobu. Dobré, pro výrobu maziva. Motory jsou plné, už to je v pohodě. No jasně, tak teď jo, že jo. Uvidíme dál. A já bych to ukončil. Já bych kratší ty díly. Jo. Za první to nemusím tak dlouho pracovávat a renderovat a nahrávat. A vlastně no, teď ty je to vidět... máš horší, no. Ty jedeš ve větší kvalitě, že já. A teď vlastně teď je vidět, jak se nám rozšiřuje to začištění. A vlastně už se to dostává nahoru k brouku. A doleva taky. Pravo bych řekl, že ty brouci jsou takový jakoby dál od nás. On je taky záleží teda, kde my jsme měli zrovna startovací post, že jo, kde byl, já nevím, kde jsi se objevil poprvý. Já už se nepamatuju. Jo, já si myslím, že asi někde tady, no. Tak mě zabijí a uvidíme. Dobrá. Ne, ne, nedělej to. Nech toho. Dojdeme o materiál, nebo. Je pravda. Tak jo lidi, tohle bude pro tento díl vše. Já doufám, že se vám líbil a my se uvidíme již brzo u dalšího dílu. Tak se mějte a ahoj. Čau, čau.